Čau, já jsem Dom, ty sleduješ The Mac a dneska si dáme preview na kolaboraci mezi Foodchopem a fotografem Lauzy Audem. Ok, já bych to nezdržoval, jdeme rovnou na to. Můžete vidět, že balení je tubus, který se používá na printy, na nákresy a tak podobně, takže to může trošku indikovat to, že nepůjde čistě jenom o triko. Jinak, trička mají vlastní střihy, jsou z biobavlny a na tričkách jsou použitý fotky Lauzyho, když žil v Dánsku, tak víte správně, divné fotky, které jsou ale nejlepší. OK, takže k fotce, teda ke tričku, kde je použitá nějaká fotka jako print, tady to je jedno z těch oboustranných triček, je samotná i fotka vyprintovaná, což je super, můžeš si ji zarámovat nebo jen tak přilepit na zeď, je to hrozně cool. Ty můžeš vidět nějaký kámen na autě, což je úplně, jsem snad v životě neviděl. Ocenil bych, kdyby se měl u sebe foťák a dokázal to vyfotit. Na tom kameni je ještě nějaká nálepka nebo nějaký papírek, kde je napsáno fuck. To je vlastně zepředu použitý, to fuck. A zezadu je ten velký print. Jsou to double XL všechny tři trika, zkoušel jsem si je a sedí to jako normální 2XL v dnešní době. Potom na pravý straně, když tričko máš na sobě, tak je tady ten hang tag, kde jsou všechny ty tři fotky, které jsou použitý. Plus logo Foodchopu a logo Lauzyho. Dá se to odstřihnout a potom je tady takováhle dírka, která vlastně, když to odstřihneš, tak to můžeš použít jako klíčenku, což je zase cool nápad. Shoutout Dano Chomístek, který s celou kolekcí pomáhal a je to skvělý. Gratuluju, congratulations. Potom je tady samotný ještě tag bílej, zase logo Foodchopu a Lauzyho. Tady u límce jenom velikostní tag. A co se týká materiálu, je to fakt skvělý. Ta biobavlna vůbec nějak jako jsem s ní asi do styku nějak nepřišel, nebo jsem si to nevšiml, ale jde to poznat už jako od toho, od pohmatu toho trička, že je to fakt super a je to kvalitní. Každopádně nevím jak printy, asi se to nebude podle mě jako, že se to opere ten print, když to vidíš do pračky, ale stejně bych doporučoval si to dávat na ruby, just to make sure. Takže tak, první tričko a print máme za sebou. Pojďme rovnou na druhej. Tady ten druhej, ještě jsem zapomněl říct, že na tom víčku toho tubusu, na tom víčku toho tubusu je velikost a zatím je ta fotka, takže už na víčku poznáš, co je to za tričko, aby si v tom neměl mes a nehledal, nemusel otevírat každý tubus, aby si našel svoje tričko. Tady máme moji oblíbenou fotku od Lauzyho, což je smutný Power Ranger s pivem, je to skvělý, nějaká typka ho utěšuje asi. Je to fakt bomba, úplně nechápu, jak jsem to mohlo povíct vyfotit nebo kde byl. Prostě what the fuck, a je to skvělý, moje nejoblíbenější fotka. Tady to jediný tričko nemá print ze zádu, protože tohle bohatě stačí, je to úplně skvělý. Zase ten hang tag, opět můžeš odstřihnout, same shit použít jako klíčenku, taky 2XL-ko. A samotný printík Power Rangera, který si určitě někam dám. Bomba. Za mě nejhezčí triko asi. Nejhezčí fotka od něj určitě, miluji. A z těch třech triček tohle se mi líbí nejvíc. A abyste ještě neviděli to poslední, to je hodně cool. Dám si to na stranu takhle. A poslední tričko. A.k.a. print, a.k.a. fotka od Lauzyho, je tady ten ptáček. To se vám ve videu ukazuju ptáka, jako vždycky. A ze zádu je takhle z nějaký, nevím vůbec odkud to je, ale vypadá tak z nějakého klubu. Popravdě nemám takovou knowledge, že bych věděl, odkud ty fotky jsou. Tady kříž. Když jsem to viděl poprvé, nějaký jenom leak, myslím, nebo u někoho takhle kousek té fotky, tak jsem si myslel, že to je nějaký tričko Starboy merch, protože měl takovýhle neonový kříže. Ale tohle je lepší než Starboy merch. Podporuji určitě lokální věci. Zase tag, klasika. Odstřihneš, dáš na klíčenku a můžeš flexit. A poslední věc, ukážeme print. Což je tady ten ptáček vrána, to je, nevím, neznám moc ptáky, popravdě. Znám, ale jiný. Vypadá to trošku jak Travisův nějaký merch nebo poster, ale
on nemá žádný registrovaný práva na ptáky, takže proč to nepoužívat jinak. Jestli někdo řekne nějakou debilní větu, že to je pak trvisko, jak mu dám na píču rovnou. Zmrdí. A nebo Danocho místek, a nebo Lauzi, a nebo celý fůčok, ti přijde rozbít držku. OK. K samotné kolekci bych ještě řekl, že release proběhne 10.8. v Bratislavě. Retail trička je 44 eur a 14.8. se dostane online, to, co se neprodá. Ale myslím si, že je dost velká šance, že se to prodá, protože je to fakt extrémně cool a hlavně nic takového. Samotná kolaborace se možná zopakuje, ale tady ty printy už se určitě nebudou používat. Takže jestli to chceš, tak určitě sleduj Foodshop, sleduj Lauziho, sleduj The Mac. Všechny odkazy budeš mít tady u nás dole. A jestli ti video líbilo, dej like, odběr a určitě sdílej. Já vám děkuju a uvidíme se příště, přátelé, u nějakého dalšího preview třeba. Ahoj.